Tak holky, dnešní recept je pro ty z vás, kdo neradi stáváte, nejste úplně ranní ptáčata, tak tenhle recept je úplně ideální, protože si ho přichystáte večer a ráno je hotový a stačí ho jenom sníst. Janí, co to vlastně bude? Je to overnight kaše. A takže Peti, řekni nám, co nám to budeme potřebovat. Takže budeme potřebovat špaldové vločky, rostlinné mléko z kořici. A pak tady máme semínka, dýňová a chia, a protein, my tady máme novinku pure protein, a kustovnici, banán, jogurt a ideálně nějakou uzavíratelnou sklenici. Tak jo, pustíme se do toho? Jdem na to, je to strašně těžké. Tak Janí, rozdělíme si úkoly. Já budu míchat. A ty mi to tam pošupaček, no. Přesně tak. Taky ten postup je fakt strašně těžký. Všecko to tam do toho naházíme, zamícháme a necháme to pracovat přes noc. Ideální. Ideální. Značka ideál. Protože jsme s Peťou použili rostlinné mléko, který obsahuje de facto 0,0 nic bílkovin. A takže si je tam doplníme přes ten protein. Takhle, míchej pořádně, jasný. Přidáme z kořici. Janí, ale trošku pokulháváme tady s tím. Tak nestíháš. Tak, přidáme si tam boji. Dáme všechno. Zavřeme, dáme přes noc do ledničky a ráno už je hotová. Jenom ještě rozdobíme třeba nějakým čerstvým ovocem, co tam potkáme v lednici. Přesně tak. Tak, kašenka nám pěkně nabobtnala. Wow. A mezi tím jsme si tady s Aničkou připravili ještě zrnička z granátových dělapečka. Peťa popelkala, upala. Ano, nechala mě to. Ale samozřejmě můžete použít cokoliv máte doma. To je to, jak jsme si říkali, co vám lednice dá. Přesně, takhle nějak to vypadá, je to krásně stuhlý. A kaše je hotová, tak dobrou chuť. Rychlovka a dobrutka.